Dobrý den, v dnešním videopohledu se krátce podíváme na předprodukční verzi komunikátoru Sony Ericsson Xperia X10. Jedná se o skutečně velmi raný prototyp, kde je pouze vývojová verze systému, je tam Android 1.6 a celá řada bonusových aplikací od výrobce chybí. Jak vidíte, mezi zástupci jsou nejrůznější vývojářské nástroje, takže jde o skutečně jen testovací vzorek, který slouží k vyladění. A výrobce má toho času na doladění relativně hodně, protože finální verze telefonu by se měla na trhu objevit až v březnu příštího roku. Zařízení jako takové je vybavené 1 GHz procesorem Qualcomm Snapdragon. K dispozici je 1 GB vnitřní paměti a tento předprodukční vzorek má 256 MB RAM, ale lze očekávat, že u finální verze bude ta kapacita ještě navýšena. Displej je velmi atraktivní, je to kapacitní displej a nabízí úhlo příčku 4 palce a rozlišení 480 na 854 pixelů. Dokáže zobrazit maximálně 262 000 barev. Co se týče fotoaparátů, tak ten nabízí rozlišení 8,1 megapixelů, nabízí automatické ostření a je zde i přisvětlovací dioda a další funkce jako detekce úsměvů, stabilizátor obrazu, 8-násobný digitální zoom a potěší i záznam videa ve VGA rozlišení. O tom, že jde o předprodukční vzorek, svědčí i to, že v aplikaci pro ovládání fotoaparátu ještě chybí konfigurační aplet pro aktivaci přisvětlovací diody. Takže, jak jsem zmínil, toho se dočkáme až v té finální verzi softwaru. Telefon dále disponuje bezdrátovým modulem pro připojení do Wi-Fi sítí, je zde Bluetooth ve verzi 2.1, micro USB konektor, ten se schovává zde pod záslepkou a slouží pro nabíjení a případnou synchronizaci s počítačem. Dále je zde 3,5 mm výstup na sluchátka, tlačítko pro zapínání a vypínání displeje a nechybí ani spoušť fotoaparátu. Celkové rozměry přístroje jsou vzhledem k velkému displeji trochu větší, ale hmotnost to zase docela vyvažuje. Na výšku má telefon necelých 120 mm, tloušťka je potom 63 mm, respektive šířka a tloušťka příjemných 13 mm. Hmotnost včetně baterie je 135 gramů. Pokud si ji srovnáme například s HTC Hero, tak vidíte, že ten rozdíl velikosti tam je, ale i při nošení v kapse jsem s tím nějak nemusel bojovat, ten telefon se tam vešel velmi dobře a je o něco menší než třeba HTC HD2. Tady ještě srovnání s velikostí s HTC Touch Pro 2. Takže ten telefon se velmi dobře nosí. Když si ji srovnáme s drobným komunikátorem Gigabyte G Smart S1200, tak tam je vidět, že ta Xperia je o dost větší. Ale zase to zařízení je cílené na trochu jinou skupinu uživatelů a ta velikost podle mého názoru není žádnou překážkou. Já zkusím pustit teďka uživatelské rozhraní Timescape, které vlastně výrobce připravil jakoby nadstavbu na operační systém. Tohleto rozhraní ještě není úplně dobře optimalizováno. Spousta věcí v něm nefunguje. Jak vidíte, tady je přístup k mému účtu na Twitteru, kde ve finální verzi softwaru bude možné mezi jednotlivými příspěvky tak snadno rolovat. Tady to ještě není optimalizované, takže ta odezva není úplně ideální. To prostředí je docela sympatické, je pěkně akcelerované a nevypadá vůbec špatně a těším se, jak to ve finální verzi bude vypadat, protože zatím to má velmi dobře našlápnuto. Co se týče internetového prohlížeče, tak tam je standardní integrovaný v operačním systému Android. Díky velkému displeji je prohlížení webových stránek pěkně komfortní. Telefon má samozřejmě i pohybové čidlo, takže automaticky otáčí obraz podle aktuální pozice telefonu. Pro zoomování se nepoužívá multitouch, ten telefon neumí rozeznat, i když je možné, že třeba ve finální verzi to výrobce ještě změní. Ale obsah se zatím standardně přibližuje přes softwarová tlačítka na displeji. Takže tolik tady první pohled na Sony Ericsson Xperia X10. Já vám děkuji za pozornost a
U finální verze telefonu se těším na viděnou.